hop, prvý dva já. A vy štarty, hop, sprint, pojď. Pojď čáry, pojď obit, pojď hop. A pojď, vyštartuj to, to jo. Pojď hop. Vyskoči, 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 a? Pojď hop. Pojď, pojď toho, po sprintu, pojď. Pojď hop. Pozor na tie drahé, to jo, pojď hop. Áno, poď hop, radi sa do druhého zástupu, áno, poď hop, vyskoči, vyskoči, high jump, dvojček, poď hop.